Již po čtvrté se v sobotu 28. srpna uskutečnil ve Valašském Meziříčí celostátní sraz elektromobilů. Majitelé 50 vozidel na elektrický pohon zaparkovali tentokrát netradičně z důvodu rekonstrukce náměstí na nádvoří zámku Žerotínů. Přehlídka má mezi motoristy rok od roku lepší renomé. V dnešní době už skoro každá automobilka má minimálně jeden nebo i více modelů, takže to, co tady dneska můžeme vidět, je už taková všeho chuť a je tady opravdu z čeho vybírat, obzvlášť pro ty, co se sem přijdou podívat a třeba si vybrat své příště auto. K vidění byly vozy velké, malé i žhavé novinky. Je to vlastně nejnovější výrobek značky Hyundai, je to elektrické auto, je to model IONIQ 5, je to vlastně letošní novinka nebo novinka letošního léta a de facto v segmentu těch elektrických vozů je to momentálně nejmodernější, asi nejprostornější a technologicky nejpokrokovější auto, jaké v současné době na trhu je. Pan Hruška je spokojeným majitelem elektrického Velorexu. Já jenom jako jezdím místně, protože to jezdí z kopečka, to jede 50, takže kdybych jel někde dál, tak bych zdržoval provoz. Najezdím každý měsíc tak 300 km a vyjde to na nějakých 50 korun, doma to dám do zásuvky. Zkušenosti s provozem služebního elektromobilu má i meziříčská radnice. Náš Hyundai IONIQ máme v provozu už 4 roky, na to máme 56 000 km a musím říct, že bez nehody, bez jakýchkoliv problémů a to velice ekonomickým způsobem. Minimální náklady na kilometr a velice nízké náklady na servis a údržbu vozu, takže maximální spokojenost. V doprovodném programu připravili organizátoři ukázku elektrokol. Děti si mohli vyzkoušet jízdu na elektrickém motocyklu. Malý, dětský, je to v podstatě odrážedlo, kde se už odrážet nemusíte, kde tu práci za vás udělá elektrický motor. Elektrobus, zapůjčený z Nového Jičína, svezl zájemce na okružní jízdy městem. V nabídce byly i testovací jízdy některých vystavených značek. Valašské Meziříčí už má jméno a renomé tady v tomhletom srazu. Já jsem za to moc rád, že se k nám sjíždějí elektromobilisté z celé České republiky. Podle statistických údajů bylo v České republice na konci roku 2020 registrováno celkem 7103 vozů s čistě elektrickým pohonem.